Jardo, proti Spartě kapitánské C-čko, proti Vídni hat-trick. Asi trošku zásah do rozpočtu. Asi určitě bude něco, nějaká slačinka nebo nějaký bonus do kabiny, ale vůbec to nevadí, to potěší. Jak jste viděl ten dnešní zápas? No, vyloženě to bylo o tom, že jsme hráli neukázněně a prostě ve hře 5 na 5 jsme byli, bych řekl, lepší a moc jsme nedovolili, ale ty přesilovky nás rážely na zem, no, takže bohužel. Vídeň to hrála asi hodně jednoduše, protože ty góly vypadaly hodně podobně. Jak jste viděl ty přesilovky vy? Hráli prostě, překřížili se tam ze strany na stranu, jste hodili půl a do prázdné brány většinou, no, takže říkám, je to moc vyloučený domácím zápase, takhle můžeme hrát. Jste dobře nastoupili do druhé třetiny, byla v kabině velká bouřka? Byla bouřka určitě, protože takhle se to nemůže hrát doma proti takovému soupeři, který má dobré přesilovky a prostě nemůže nějaký šanci dávat do třech nebo vůbec ne. Z čeho podle vás ta neukázněnost mohla pramenit? Tak doufám, že to přemotivovanosti a ti kluci chcou hodně až moc a tady z toho by to podle mě mohlo být. Jak jste viděl ty vaše góly? Tak byly to dorážky, víceméně takový, který mám rád, že přišel to před bránu a tam si už cítím dobře, no, takže super, kluci tam připravili dobře ten třetí gól a bylo to do prázdné brány, no, rád, že jsem to trefil. Jednou jste se napřáhl na modré, to byla rána jak z kanónu. No, a to byl takový plejtvák, tam propadlo až spoza brány nahrávka a gól mám podle mě neviděl moc, takže tam propadlo. Jste ve třetím zápase poprvé vyhráli, dá se říct, že to je úleva? Tak úleva, říkám, jsme poskládali nový manšaft a musí to trošku sednout a jak je to vidět, od prvního zápasu se zlepšujeme, doufejme a bude to jenom lepší, doufejme. Takže pomůže to psychice trošku? Určitě, je ti mladí kluci jako Škabalej se tam trošku uklidní a teď to bude určitě trošku líp.